Vítám vás u nového zpravodajství Breaking News a dneska tady máme speciální reportáž, jak se otevřelo nové KFCčko, budova 217 a já už nebudu dále zdržovat a rovnou přepuju na místo. Takže dobrý den, vítejte u dnešní reportáže. Právě se nacházíme v KFCčku, které se bude otevírat už zítra od 8 hodin. Takže dobrý den, já jsem tady pan majitel téhle z té restaurace služby KFC. Máme tady nové menu, máme skvěle, máme více jak 10 možností, a to je co říct. Máme to tu celkem levné, neutrácíte tak moc jako v ostatních restauracích. Máme to tu velmi skvěle. Maso máme kuřecí a hovězí podle toho, v čem to je. No, brambory a hovězí a kuřecí a všechny masa a všechno vlastně bereme tady od místní farmy, od farmáře, který nám tady dodává věci a my jim... Mohli byste nám teda ukázat, jak se tady všechno bude dít a tak dále? No, můžu klidně i teďka, tak jestli půjdete. Samka. Určitě. Takže... Všechno začíná tady ve skladu, kde si vezmeme tácek. A budu teďka připravovat Zinger Double. Takže lomeno mi skládá housku, maso, sýr, salát, cibuli, rajče, housku, dává to na sebe. Tak dám si to na tácek a tady máme skvělý Zinger Double. Tak, je pohled na kameru. Je to skvělý, jednoduchý, dobrý burger. Zinger Double. Tak, mohl bych ho ochutnat? O, ano, já vám ho tady předám. Dobře. Jestli chcete, tak se k tomu můžete jít usednout. Dobře. Vezmu si to. Lomeno mi i. Mňam. Bylo to výborné. Já to rád slyším, přece to tady tak dělám. Kdybych to měl ohodnotit od 1 z 10, tak dám rozhodně 11. No tak to nefunguje, musíte říct kolik z 10. Nemůžete říct 11, to se potom hodnotí jako 1 z 10. A, tak dávám tomu 10 bodů z 10. Rád slyším a když budete chtít, tak si mka můžete přijet. Máte tady to budova obraz 217, ulice Independence Parkway a je to budova číslo 4023. Tak toto by bylo z dnešní reportáže vše a já předávám mikrofon zpět do studia. Tak jo, já děkuju moc a jelikož už nemáme nic novýho, tak se s touhle reportáží můžeme rozloučit a hezkou noc.